Tak, přátelé, dobrý večer, dobrý odpoledne, pozdní, za 9 minut 7 hodin, 25.6.2021. Pokračujeme v Baldur's Gate 1 v Candlekeepu, kde jsme si přečetli teda to proroctví Alduanovo, nebo jak se jmenuje. A pokračujeme teda po stopách Rielteka, nebo jak on se jmenuje, nahoru. A Laundo, no, tady tohle kovera se s tím budeme muset pokecat, to je ten, co tam to šprtal z paměti. Ahoj, Luktarna, říká Bendalis, rád tě zase vidím, škoda, že ses nevrátil v klidnější době. Proč, co se děje, co tě tak rozrušilo? Och, to jistě nic není, jenom prostě věci kolem mi připadají trochu podivné, ti kupci, kteří určitě nepřipomínají kupce například. A někteří z mnichů se také chovají divně, obzvlášť jeden, opravdu, a kdo to je? Dobrá, je tady ten Koveras, domnívám se, že je to nějaký mudrc, ale připadá mi více zaujatý našimi hosty než knihami. Jsem z něho nervózní. Myslím, že na ostatní působí stejně. Mladý Šistal je posledních pár dnů trochu mimo. Nemýval tak hroší kůži jako já. Pamatuješ, jak býval nervózní? Teď je to právě naopak. Vypadá jako někdo úplně jiný. Strachuji se o něj. Měl bych jít. Rád jsem s tebou mluvil. Můj starý přítel Bendali si u posledních návštěvníků svítící tvrze všiml něčeho podezřelého, zvlášť zmiňoval kupce, kteří nevypadali jako kupci, a mnicha jménem Koveras, který dorazil v tu samou dobu, ale už běží za mnou. Ach, to jsem si mohl myslet, že tě najdu někde tady dole, abych se představil. Prosím, jmenuji se Kovera, zpracoval jsem pro tvého otce, posílal mě z dopisy ke svým přátelům harfeníkům do hlubiny. Waterdeep, se to jmenuje správně. Než odešel, svěřil mi tento prsten a požádal mě, abych ti ho předal. Pokud by se mu něco zlého stalo, vezmeš si ho? A co se mu zlého stalo, Koverasi? Byl jsi tam a vše jsi viděl na vlastní oči, ženu, postavu v brnění a dva zlobrisky, ale Goráenova dětská magie byla proti ním k ničemu. Nemám pravdu? A ty jsi utekl se staženým ocasem a schoval se za stromy, dokud se vše neuklidnilo. A teď se kruh uzavírá. Železný trůn je tak blízko, že se ho téměř můžeš dotknout. Využij toho a pomsti se za tu noc. Znáš mě dobře, Koverasi, a mého otce také. Dej mi ten prsten a nech mě, aby vykonal mou mstu. Máš pravdu, Koverasi, byl jsem tam já, můj otec a čtyři další, kteří se nás pokoušeli zabít. Kde jsi byl, že toho víš tolik? Pokud si tak nedůvěřivý, tak jsem překvapen, že jsi došel tak daleko. Je to bezvýznamné. Běž hledat odplatu nebo záhubu v rukou železného trůnu. Dávám od toho ruce pryč. No, tak Candlekeep se zdá. The Lord of Murder shall perish, but in his doom he shall spawn a score of mortal progeny. Loktarna vypadá, že čerpá něco, se děje. To, co on zpívá, to je to proroctví. To Alonda, Mám potíž vyvolávač, musíš mi pomoct. Máš pravdu, taky jsem to cítil. Prosím, řekni mi, jak ti může stařík pomoci. Jako vyvolávač znáš historii tvrze lépe než kdokoliv jiný. Já jsem tady vyrůstal, hrával jsem si zde, ale na mnoho míst jsem nesměl vkročit. Teď jsem starší a půjdu, kam budu muset, ale prosím, jsou v tvrzi nějaká místa, o kterých mi nikdy neřekli. Ale jakým právem se na to ptáš, dítě? Už nejsem dítě, vyvolávači. Celá tvrz je v nebezpečí, dokonce i nejtajnější a nejsvětější místa. Prosím, Gorajan by to tak chtěl. Ach, já stárnu a mladí už nejsou mladí, bezstarostní nejsou. A já stárnu a mladí už nejsou mladí, bezstarostní nejsou bezstarostní. Alando Moudrý, zakladatel této pevnosti vědění a ten, jehož předpovědi každým vyvolávám, je pohřben hluboko pod tímto místem. Říkám ti to, Loktarna, protože máš pravdu, už by se to měl dozvědět. Ale v Goránově jménu ti zapřísahám, nevydávej se do těch posvátných chráněných síň, pokud tě nevyzve nějaká vyšší moc, než jsem já. Tvůj nevlastní otec by mi nikdy neprominul, že jsi přišel o život. Teď musí mít dítě, Loktarna. Je čas vyvolávat předpovědi Moudrého jako každý den. Svítící tvrz skrývá mnoho tajemství, jedno z nich jsem právě odhalil. Chanter říká vyvolávat, že kryptil, nikdo si neuměl přeložit Chanter, že to je vyvolávač, takže tady je úplně jasný, že to překládali různí lidi, že jo. Že krypty ležící pod tvrzí skrývají pozůstatky Moudrého Alaunda a kdo ví koho ještě, bohužel mi neřekl nic o nebezpečí, které krypty střeží, a místo toho mě prosil, abych tam nevstupoval.
Realtar. Příteli, musíš si uvědomit, že jsou to právě vybrané způsoby, které tvoří pravé gentlemany. Byl bys proto tak laskav a prokázal se, jako je jeden z nich. Začni tím, že se sebereš a odejdeš. Jestli Realtare, ty na třikrát prokletý prašivý pse. Jestli ku tebe jsem tedy opravdu nečekal, můj drahý přítel, já jí doháje s drahým přítelem, co za přítelem nechá ostatní mučit, co za přítele jedná z vrahy, zloději a otrokáři. On tady je hrubka, to je patří se. Nemám ponětí, o čem to mluvíš. Je na čase, aby si zaplatil za své všechny hříchy, Realtare. Jestli ku přestaň s tím, ačkoliv nemám představu, jakými hrůzami jsi si musel projít, tak tohle není ani správný čas, ani správné místo. Já, ano, máš samozřejmě pravdu, násilí řeší pouze ty nejjednodušší problémy, na ty složitější je třeba chladná hlava. Děkuji, Loktarno, děkuji, že jsi mě zastavil. Ještě se uvidíme, příteli. Dobře. Nemohu Realtara chladně zavraždit, ve světí si tvrdí se něco divného, musím tomu přijít na kloub. Jak už jsem řekl, vypadni a přestaň nás obtěžovat. Tak se mi zdá, že to pár hulvátů se zabedněným mozkem touží po výprasku. Okamžitě vypadnete, nebo s vámi já a moji hoši uděláme krátký proces. Nechci urážet tvé způsoby hned při našem prvním setkání, ale v těch nejtemnějších jeskyních jsem potkal mnohem ohleduplnější stvoření. Raději, abys měl pro tuhle dotěrnost dobré vysvětlení. Byli jsme ujištěni, že jsou tyto pokoje soukromé. Mé omluvy, okamžitě, my apologies. Nechci se omluvit pro někoho, kdo ti podobným způsobem odpoví, prostě odejdi. Jestli jsi tady kvůli prohrabávání tohohle soukromého pokoje, tak se prosím nerozpakuj a zatraceně rychle vypadni. Ujišťuji tě prostě, že jsem omylem vešel do špatné místnosti, během chvilky půjdu svou cestou. Vstoupil do špatného pokoje, ani špetku mě nezajímá, proč jsi vešel, pokud bude tvůj odchod dostatečně chvatný. Rozvaž tohle jasné varování. Šistal. Nech mě být, cizinče, mám nějakou práci. Všichni ostatní mnichové mě vřele přivítali, proč pak ty ne? Dnes ty mám plné tlachání, pokud znáš denní rutinu mnichů, pochopíš. Rutinu znám dobře, žil jsem tady po mnoho let, spíše ty bys měl znát mě. Samozřejmě, prostě jsem tě jenom nepoznal, ještě jsem se neseznámil se všemi mnichy. Nebyl jsem mních, myslím, že lžeš, uděláš dobře, když odejdeš, tahle hra mě unavuje, vezmi si své otázky a jdi pryč, opice. Ach ne, ještě mám tolik otázek, pro začátek, kdo si doopravdy, jsem tvoje smrt, ubohé maso. Měňavec ukradl šistalovu tvář, naštěstí jsem tomu monstrum donutil, aby na své vzalo svou pravou podobu, podobných vojníků tady však může být více, musím si dát pozor, komu budu věřit. Je to tady. Tady jsem se nepodíval, co dostal, ale určitě nic špatného. Loktarna, dobře, že tě vidím. Doufám, že se máš dobře. Mám se tak, jak se dá předpokládat, Piaty, jak žiješ. Och, toužím po dnech, kdy jsi tu byl, ty a Gorion doma přinesli si do těchto zdí mnoho energie. Musím si s tobou někdy promluvit, ale teď musíš odpočívat. Gorionův starý pokoj je třetí v jižním koridoru. Myslím, že je tam pár věcí, které se ti budou hodit. Uvidíme se později. Piatu mě srdečně přivítal zpátky v svítící tvrzi. Také zmínil, že mi Gorion ve svém starém pokoji zanechal nějaké předměty. Náhodička.
Tak to vypadá. Všechno natáčí se, jo. Ahoj, Loktarna. Pokud čteš tento dopis, znamená to, že mě potkala předčasná smrt. Řekl bych ti, ať pro mě netruchlíš, ale cítím se mnohem lépe, když vím, že budeš. Jsou věci, které ti musím v tomto dopise vyjevit, jež jsem ti mohl říct si dříve. Jenže když moje smrt přišla tak brzy, neměl jsem k tomu příležitost. Za prvé, nejsem tvůj biologický otec, jelikož tato podsta patří bytosti známe jako Bál. Bál, o němž mluvím, je přesně ten, kterého znáš jako Boha. Během krize známe jako doba nesnází, kdy bohové kráčeli po Firun, byl také Bál uvržen do smrtelného těla. Nějak byl varován přes smrti, která v té době čekala. Z mě neznámých důvodů vyhledal ženu každé rasy a znásilnili. Tvá matka byla jednou z těch žen a jak víš, zemřela při porodu. Byl jsem jejím přítelem a příležitostně milencem. Cítil jsem povinnost vychovat tě jako vlastního. Vždy jsem tě považoval za vlastní dítě a doufám, že mě stále považuješ za otce. Jsi velice zvláštní dítě. V žilách ti koluje krev Boha. Pokud projdeš naši rozsáhlou knihovnu, zjistíš, že náš zakladatel Alaun doznal mnoho proroctví o příchodu z plozence Bálova. Mnoho lidí by tě chtělo využít pro své záměry. Největší nebezpečím je muž, který si říká Sarevo. Studoval zde ve svítící tvrzi a tudíž ví mnoho o tvé minulosti a o tom, kdo jsi. Gorion. Hmm. Tak je to venku, jo. Tohle je v podstatě alfa omega celý série Baldur's Gate, toho, že jsem dítě boha. Boha vraždy, Báli, bůh vraždy. Tady prolezeme si tady ještě něco zajímavého. Až získá svítek, bylo by dobré zajít za Tetorilem, čeká na tebe nahoře. Mhm. Všechno. Poklidíme zase trochu. To už si nemůže oblíct vůbec nikdo. Tak jdem za Tetorilem nebo kdokoliv to je. Ty tam stůj a vzdej se, jsi obžalovaný z vraždy mužů Brunose Costa, Cataldor na ten vyčáril Tarančeva. Jestliže se hned sami vzdáte, bude vám zaručen spravedlivý soud. Nikoho jsme nezavraždili, takže nerádi půjdeme před soud. Jakýkoliv spravedlivý soud musí zdá potvrdit naši nevinu v tomto křivém obvinění. Jsem rád, že máš stále něco z moudrosti, které tě učil Gorion. Následuj mě, prosím, jsem si jist, že se všechno rychle urovná. No. Tak, Loktarna, říká Ulrond, pošpinil si jméno svého otce tím, že jsi rozvrátil jeho domov a přinesl zkázu tam, kde po staletí vládl mír. Plivu na tebe i na tvé přátele. Váš zločin bude potrestán tím nejtvrdším způsobem. Formálně vás odsuzují za vraždu Bruna Costa Carrieltera Ančeva. A já nic špatného neudělal, proč mě těchto věcí obvinujete? Byli jste viděni při útěku z místa vraždy hostem známým jako Coveras. Ze všeho, co jsme viděli a našli jasný, těžké spočítat, jaký jste měli záměr. Jak jsem říkal, chtěli jste uvalit všechna neštěstí mečovou pobřeží přímo na ramena železného trůnu. Domnívám se, že ty a tví přátelé jste nájemně vrazi ve službách Amnu. Možná jste byli posláni na sever, abyste v okolní oblasti vyvolali konflikt dříve, než nastane invaze z Amnu. Na tom ale teď málo záleží. Ty a tví přátelé budete posláni do Baldurovy blány, kde vám bude udělen náležitý trest. No je to. Tak teď se stalo to, co jsem říkal, že mě chybí, já jsem si to matně pamatoval. Mě právě někdo zatkne za něco.
Buď pozdraven, mladíku, je mi líto, že tě vidím za tak hrozných okolností. Znám tě dost dobře na to, abych věděl, že jsi byl falešně obviněn. Zítra tě Orl Round velmi rád odsoudí a pošle do Baldurovy brány. Tam všichni za tento čin dostanete trest smrti. Vím, že Gorajan by nikdy nechtěl vidět své jediné dítě zabité pouhých pár týdnů po své vlastní smrti. Jako postoj pomáce ti pomohu utéct, jít se cestou skrz katakomby vedoucí pod knihovnou, ale neupozorněte na sebe nikoho. Mám s sebou vaše věci. Vezměte si a spěchejte. Znáš někoho jménem Koveras? Neznám někoho jménem Koveras, ale Koveras je pospátku Sarevok. Je to mladý muž, který doprovázel vůdce ze železného trůnu, když poprvé přišli. Nevím, kam se mohl ztratit. Tak, nastal čas, abys šel, Loktarna. Mohl bych vás teleportovat do tajného pokoje, ze kterého vede cesta dolů do katakomb. Tam už si však musíte poradit sami. V katakombách musíte být opatrní. Je tam mnoho pastí a hlídačů a snad každý má v úmyslu vás zabít. Jakkoliv jsou katakomby nebezpečné, pořád jsou dobrou alternativou k Ulranově hněvu. Proč nás nemůžeš teleportovat mezi svítící tvrze? Svítící tvrz je chráněna silnými runami z věštecké pečeti a proměnými kouzly. Kdybych chtěl teleportovat ven ze svítící tvrze, mohl by se roztrhnout, až přijdeš do kontaktu s ochranným polem. Věř mi, dítě, je to jediná cesta. No dobrý. Byl jsem obviněn z vraždy vysoce postavených vůdců železného trůnu, včetně Rieltara. Obvinil mě Koveras, takže musím být nějak napojen na lidi, kteří stojí za železnou krizi. Koveras a Sarevok. Ty svítky, to je jako blbý, ale tohle se třeba hned naučíme, jo. No, nezvládl. Tak, obsáno. Já tu kouli chci taky. Tu ochranu a ochranu před šípama si dám taky. Toto kouzlo propůjčí čarodějí naprosto nezranitelnost magickými vrženými a vystřelenými střelami. No. Já většinu těch kouzel už jako znám, že jo. Na dimenzionální dveře ty si nechám líbit. Tímto kouzlem čaroděj vytvoří iluzi dveří. Iluze také dovoluje čaroději jakoby projít dveřmi a ztratit se ve skutečnosti rychle uteče zneviditelněn, jako při kouzlu vylušá neviditelnost pro trvání kouzla. Kouzlo poradí je vyjení drahou kameninou podobná magie mohou čaroděje odhalit. No. Obsáno, dobrý. Jak to dáme jemu, jestli koji on už je. Téměř na limitu ty svítky jsou lehoučky, tak. Tyto dveře vedou zpět do vyšších patr tvrz odpadu, jsou těžce chráněny. Naštěstí vás tetoril teleportoval za takovou těžkou překážku. Zdravý rozum ti říká, že bys měl utíkat skrze protější dveře. Tak utíkáme. Hledáme pasti. Lídia, jo. Moje kniha, ty jsi ukradl moji knihu, ty svinec. Tady spát. Mělo by, ne?
Ale když se tady dá spát, tak to proletíme s jeslíkem. Jeslík už je přetížený, jo. Sazek objasnění, moudrost na troll zvýší jeden bod moudrosti, no tak... Šup jsem s tím, že jo. Moudrost 15, no prosím. Jako je to drsná postava, no. 19, 18, 18, 15, to je. Jak příliš daleko? Co to je? Prsten ohnivé odolnosti, odolnost na oheň. Tak třeba jo, třeba si ho vem, to je fuk. Vybrané číslo. Ochrana před kyselinou. Naučíme se i tady ty dva svitky, ať to. Tak já jsem ty kouzla dost jako ignoroval. Beri. Samá past. Tohle není moc dobrý. OK. Great peril yields great beauty. Samozřejmě. Takže tam vlítno, že to nebylo zamčený, ne? Pokud se nepletu. Bylo. Ty vole. Zkusíme se takhle zrychlit. Odemč to. Vypadni. Teď to je řešený. Tak. Mhm. On je to
to rychlejší to takhle profrčit, než se to tady snažit odpastěvávat, tady loadovat, protože on to neustojí a neuvidí to včas. Takže takhle. A ještě s to vymáčkneme nějaký XPčka, kolik? 600 pade, no tak. Počkej, tady ještě odevzdáme ty lektvary. Šichta zase tady koukám. Sorry, přátelé. Samozřejmě nic. Great peril yields great beauty. Langedon's will be done. Ty vole. You close your eyes tonight, and visions of Candlekeep swim into view. As you pass through the gates of the Citadel, there is a flash of memory. And you are a child of only a few seasons once more. At your side is Gorion, gray-haired even all those years ago. How old must he have been to age so little in the time since? Aged as he ever was, you still have to run to keep up with him. He has an important meeting with Ulrant, the keeper of the tomes. An important meeting about you. Funny, you don't remember it. As you stand outside the doors of the inner keep, you can hear the shouting from within. Gorion seldom raised his voice, though you did not care to listen to the discussions at your previous stops either. As you trace patterns in the water of a fountain, a reflection distracts you from the argument. A large raven has perched atop a stone wall and stares directly at you with huge black eyes. You stare back through the mirror of the water, and are suddenly afraid to meet the bird's gaze any other way. It has claws for feet. You think to yourself, little skeletal claws. The doors of the keep suddenly swing open, and Ulrant storms out. He glances at you for a moment, but looks away as he speaks. You both can stay, he sneers, but mark my words, that child will be the death of you. A flash of memory once more. And Gorion walks out of the keep as he is today, dead. You drop your gaze back to the water so as not to see. The raven is gone, but your own image remains. Your eyes are black, like those of a bird. Like father, like child, the reflection says. You wake with a yell, predictably unrested. Takže další sen. Posílení svatou mocí, aha, no tak. Oh,
Fest na buffování teda. Jak jsme na tom s levelingem, tyjo. Tina Herd by mohla dingnout ještě jezlik, ten, nebo ta dingne určitě jezlik možná. No, 63 tisíc, to teda nevím, no to spíš jako ne, než uvidíme, uvidíme. Bylo by to fajn, teď jsem level 7, no. Jsem říkal 7, 8. Ty vole! Jednou ty pasti stačí jednou spustit, pak zase... se spouští furt dokola. Do prdele už teda. Samozřejmě oni zase tady otrávili. Tohle je úplně v prdeli, jako přátelé. Tohle je úplně, ale úplně v prdeli. Stará hra, no, furt na to musím prostě myslet. No tak, dejte ho dolů. 1400 XP, dobrý. Teď musím počkat zase tady ty pavučiny, až se vyklidňou. Se můžu pojet zase na achievementy. Ta hra pod tím jede, že jo? Jo. Ale jo, tenkrát to musela být pecka, jako takhle vidět ten dungeon, a dívej se tady. No, člověk předtím viděl jenom nějaký jako... ...2D, černobílý, nebo, no, nesmysly prostě. Tak to prohlídni. Teď je to v cajku. Počkej, špatně. Síla plus jedna, tak. No tady. Mrné číslo. Plus dva. Kvůli jinému. Takhle, super, minus tři. Minus šest, dobrý. Jako do... Jezlika už se málo kdo trefí, skoro vůbec nikdo nic, kouzla max. Teďka trošku ještě Minska vytuníme druhého našeho sekundárního tanka DPS Komelej. Aha.
Tak přátelé, já jsem zpět. Vy jste z toho nepostřehli nic, ale takový to zadrnčení tady, to tady bylo. Už jsem si zapomněl vypnout zvuky určitých věcí. Takže to musím ještě, nebo musel jsem to ještě poladit. A pokračujeme tady v katakombách pod Candlekeepem, pod svítící tvrzí. Jsme v 36. minutě. No, tady máme jakýhosi zase ghoula, ale už můžeme říct, že je to tady odpaštěný, odpastěný. Hej. Ale ta síla, to je pecka. Síla 19, ty vole. Aby jsme se mohli pěkně na expy, tyjo, 650 expů. Yep. Seko. Co tady najdeme v hromadě mrtvol. Bude ještě plný tady ten kufr na lektvary za chvíli, vsadím se. Musí všechno dát identifikovat. No. Baldurovu helmu má Minsk, že jo? Takže tady se dá projít hnedka bez jakýchkoliv dalších jako
bez jakéhokoliv dalšího proskoumávání tohohle dungeonu. Ale rozhodně to je dobře, že jsem to prošel. Ochrana před magií, tyjo. Těch svítků mám. No. $82,000 peněz. Drepin. Otrávil jsi nesu, že? Jak jsem jenom mohl pomyslet, že bych s tebou odešel z tvrzera a hnu se. Nevím, co mi řekl, proč mi to řekl, ale budíš. Jo, tohle je to dědictví, to je dědictví, to proroctví, to tady můžu nechat ležet. Arcanis. Deder. Bohové, ta věc byl mladý drepin. O co tu jde, Loktarna? On nás požadal, abychom tě tu našli, ale tohle je daleko odpornější než jakákoliv z jeho hrůzostrašných iluzí. To je dlouhý příběh, Arcanis, prosím, musíš mi odsud pomoct dostat a to rychle, mohu ti dva. Arcanis, počkej. Podíváme se NPCčka. V první řadě nechci vstoupnout tady na... V první řadě nechci vstoupnout tady na tu pást, jo. Přesně, tuhle nechci stoupnout, tak. Já znám ten obrázek, ale asi se ke mně nemůže přidat. Bohové, ta věc byl mladý drepino, co tu deloktarna. Obě nás požádala, abychom tě tu našli, ale tohle je daleko odpornější než jakákoliv z jeho hrůzostrašných iluzí. Ta věc byl doklidem právě jako ty bez respektu tváři, kterou nosíš, ta podoba, možná tě nechám žít, opust toto místo, než to rozmyslím. To je dlouhý příběh. Arcanis, prosím, musíš mi, to je překlad zase z prdele. Dítě, mě můžeš věřit a Deder také, nevím, jak ti můžeme pomoct, kromě 4 silných paží a očí, které vidí iluze. My vás doprovodíme nakonec této krypty, ale ne za, protože musíme nést svědectví hrůz, které poskvrnily toto místo. OK, no. To věděl, že tam bude další ta pasta sraná. John Dallar. Myslel jsi, že mě může porazit, že? Že mě můžeš porazit, že? Teď to zkus, ty slaboch, uvidíme, kdo je lepší. Super. What is your great peril yields great beauty. Sračky. Tak. Ty vole, tohle... To je tak otravný. Já se pamatuju, že ten konec byl jako fakt jako... Že mě nebavil ten konec, tak to chci říct. Tak ukáž, kde.
pasta se tady není nikde, že jo? Řešený. Tamhle je. Máme ji. Tak, čas 46, no OK. Další pas někde taky. Why must we emulate the ways of the dwarven folk by crawling about these warrens? Something on your mind? Hlupáku, drze zaběhlé dobytče, pokoušel jsem se tě učit, pokoušel jsem se tě dělat moudrým a byl to návrh a soustrast jako odzentuj si nula dítě a brzo se staneš ještě nic otnějším, hahaha, no dobrý. Tak, co najdem tady? Přines šipky, jsem říkal, měl jsem ti taky říct, ať mi vylížeš boty do čista. Okay. Jak kdyby se to tady vytřelo a nový tapety, tak by to... Tady vypadalo hezky. Hledáš u mě útěchu? Ano, ukáži ti sladké a tiché pohodlí, jestli to necháš na mě. Zapte ho. Samý dvojník tady. Reavor, špech, zrádce, bojíš za krysy, že? Nestále jako vítr seš, nestále jako vítr, máme pro takové jméno, krysí parchant, jo, krysí parchant. A nepoznal jsem žádný, o kterého bych nezvládl vlastníma rukama. Nechápu to, jo, co se tady děje, to je právě ta věc, že jako já... Oni mluví, jak kdybych já je zradil a byli normální lidi, ale přitom to jsou nějací dvojníci, jo, tak proč? Nevím, no. Nemůžu všemu rozumět taky. Elminster, Loktarna, zastav to šílenství, dítě, prosím tě, poskleme si tyto síní krví nevinných a nemohu dovolit, abys tomu pokračoval. Vysvětli to, a jestli se pohne něco jiného než tvoje rty, na místě tě zabiju, nebo alespoň zkusím. Odhal svou pravou podstatu doppelganger, nejsi o nic víc Elminster než já, Drist. A Drist nejsi díky bohům, tohle staré tělo bych nenechal nikoho skopírat bez výslovného svolení. Mám na něho autorská práva, víš, pojď u božáku, nechme temnotu za zády a probíme se ke světlu, tři z nás tě povedou. Dobře, Elminster, ale získaj si mu důvěru a následuj tě z tohoto místa. Vydrž, Loktarna, a Nessa, toulej se daleko ode mě, jakož příšery vymyšlené skutečné stále číhají za každým rohem. Přesnější instrukce ti sdělím, až nastane správný čas. Tak, pojďte. Vintrop. Ztratil jsi smysl pro humor, že jo? Hej, slyšel jsem, co říkal svým přátelům, že starý Vintrop povídá, co si o elfech, a pojď blíž a brzy změníš názor. Zase dvojníci.
že ich tady je co. Jsem odsaď zase o něco bohatší. Tohle bude moct všechno prodat. Podle toho, kde vylezem, tak to prodám. Buď v High Hedge, jestli vylezu někde blízko Candlekeepu, pokud vylezu až ve Baldur's Gate, tak to prodám v tom stanu takovým tam. Šmaria, pano. Prat, kdo jste? Čekal jsem Sarevo, kanétlu po trancu. Jsme další, dotud nic není a teď nás místo cesty. My jsme ti žoldáci, kteří způsobovali železnému tronu tolik bolesti a nedostaneš se přes mě a moji skupinu bez boje. Říká skupinu, tak se hnedka buffnem. Posílíme se božskou mocí. Au. Co pak přečtem? Před tam, ale... Šmaria, to je zase všeho tady. Protože to je... Zjevení. No. Nemáme už, jo? No hele, místo uděláme. Prostě ten kouzelník není jako dobrý, no. Svitek, prate, mé plány se spojily velice uspokojivým způsobem. Žoldáci, kteří mě otravovali na každém kroku, ní trčí ve vězení. Obvinění z vraždy Railtara, Brunose a Taldorna. Zjistil jsem těch žoldáků co nejvíce a přijít za mnou zpátky do Baldurovy brány. Omlouvám se, že jsem tě zde nechal samotného, ale bylo nezbytně nutné, abych se vrátil do města a převzal Railtaru pozici jako šéf celé operace. Pokud všechno půjde hladce, během několika týdnů se stanu velkovévodou. No tak. Hon na Sarevokat, jo. Tak. Jak plný? Jo, plný. Psáno. Všechno umím už. Takže to tady nechám ležet, protože v prachy fakt nepotřebuju. Pak tohle, no, tohle spíš vyhážu. Tyhle si nechám, ale tohle vyhážu. Dobrý, tak pokračujeme dál. Co to tady bylo?
házecí orhací šipky. Což mi připomíná, že tohle můžu vyhodit taky do řitě. K ničemu. Kristova rano. To by se z toho jeden posral. No, tak 1400 expo, že ho zlobit se nebudu. Jdi na Herdingen za chvíli. To je v píči, ale už ne, už jsem jako vytočený, protože to je tak nesmyslná věc. Nedá se to odčarovat, prostě... Kurva, co s tím mám dělat? Šmejdi, vole. No, tak se ulož. Teď. Dobrý. Idioti. Že ono to ale chytne. Takhle jedině, no, vytáhnout je ven. Konečně. Vlastně obyčejný šipy na ně nefungují. Tak, Dinaher, šup. Nová úroveň, úroveň 8. Co dostalo? Něco muselo dostat, ne? Jo. Level 4. Dobrý. To na sebe pak dáme. Všechny tyhle věci na koncu. Tak, jak jsme na tom teď, jako devítka by byla super, ale 10 000, jo, jestli, Ty vole, jako 1400 expu, proč ne, tady můžu šaškovat až do rána, jako jo, ale čas se nějaký lík je konci na video. Teď, dobrý. Takže, tady bych to video takhle ukončil. Out of the catacombs. Rozloučil se s váma, pozval vás k dalšímu videu a uvidíme se u nějaký jiný hry, no. Přátelé, díky moc za pozornost, klasicky dejte vědět, jak se vám to líbilo nebo nelíbilo. Doufám, že to Baldur's Gate zase získá na popularitě, jako jednu si chvíli získávalo a on, když tady na to hážu furt špínu, jak mě to sere, ale to je klasika, prostě nadávám, když něco se nedaří, tak jak se má, no. Nic, ukončím tohle video, ať jsem okolo té hodinky a uvidíme se pravdu dalšího. Zatím, čau.